Takže tady se dělujeme, jméme jméno Devče Gaming, vítám vás u nového videa z hry OMSI 2. V dnešním videu se podíváme opět na českou mapku a její jméno nemusím ani představovat, protože pár lidí, nebo spíš ne pár lidí, velice všichni ji znají, je to fiktivní mapka, ale všechno si dořekneme po intru. No nic, já vás vítám zpátky po intru, doufám, že jste si opět užili, jak jinak. Nacházíme se tady u Láčku, na dopravním terminálu v Osikách, ano, pojďme na dneska Osiky, ve verzi 2.0, která je oficiálně prý neveřejná, od autora Prokyho. Pojedeme linku 1, odsud z dopravního terminálu, do dolů, takže pojedeme do dolů, někdo asi se budou střídat čichty. A co to dneska máme za autobus? Máme dneska Karosu C934E. A je to teda s novou maskou. Je to ta verze s novou maskou a já to nebudu nějak prodlužovat. Máme jízdní řád? Ne, nemáme. A máme odjezd za pár minutek. Verze 2, tady to vidíte, odjezd za 4 minutky. Takže já si nastartuju autobus a pomaličku tam vyrazíme. Tak. Pomaličku si tam popojedem. Dneska lístky prodávat budeme, nebo nebudeme. Dejte mi chviličku. Ne chviličku, já si tam musím najet. A já to střihnu, já se totiž vhypnu dneska prodávání jízdy nekupovat. Už jsem si to zprovoznil, dneska jízdy neprodáváme, všichni si pípají. No, já si to rovnou přesunu, protože nechceme tady dlouho čekat. Jak si můžete všimnout, tak. A už nám rovnou nastupují i lidé. Dobrý den, přeji. Dobrý den, zdravíčko. Pěkná ziminka, pěkná. Pěkná ziminka, máme září a v autobuse je 16 stupňů. To je akorát podle mě, ne? No nic, máme čas odjezdu, tak jenom. Příští zastávka Vondrákova. Tady celý obejdeme. Co to je tohle? Nemohl bys tady trošku pěkně? Vezete lidi, nebo co? Maria, si nestěžujte hnedka. Jste taky pěkně utrvaný. Vždycky směnu co směnu jste na mě otravný. Tak. Osiky Vondrákova. Pojede se mi paní, tak jo. Když máme odjezd. Co jede se mi paní? To vypadá, že paní s námi ani jedne chce. Když máme údajně i zpoždění, ale tak. Já se budu držet podle toho, co máme na jízdním řádu. A v jízdním řádu máme napsáno ve 32, takže pojedeme ve 32. No, co bych o této mapce řekl, ta mapka je nedodělaná, poznáte to v nějakých úsecích mapy, až se tam dostaneme. To z toho důvodu, že bohužel na dokončení podle mě nebyl čas, ale tak to porky mu to taky nebudeme mít za zlý. Přece jenom každý prostě nemá čas, aby dělal mapku. No. Ale a jinak se povedla. Ten to teda dobře vzal. A nic tam nejede. Tak, teď jdeme do nemocnice, spíš okolo nemocnice.
příští zastávka Ibanezova. Bude se to teda říkám správně. Tady se potřebuji navět. Já vidím, že mi jízdní řád opět blbne, že prej jsem údajně tu zastávku neobsloužil. Že já si to pak budu muset přesunout tady na tý Ibanezově. Vydejte chviličku, stejně nám tam budou určitě nastupovat lidi. Ne, tak tady ani překážet nebudeme, my rovnou pojedeme v nemocnici. Se pak budu muset podívat na jakém zastavujeme, když to poznáme i podle mě těch NPCček. Podle mě poznáme podle toho, kam půjdou ty NPCčka. Musím zrušit jízdní řád, protože to blbne. Jednička, dvojka, dole přestávka, to ne. Teď jsme u nemocnice B, tak. Máme tady odjezd až za minutu a půl, máme to konečně spravený. A kam pak se vydáme následně, takže v integrovaný záchranný systém, tam má být za minutku, pak školní a pojedeme přes náměstí a hotel Radisson. Pak nás čeká Osiky zastávka, sídliště Komín, takže se tam budeme trošičku točit, bloudit, no a pak nás čekají doly. Pojedeme do dolů. Pojedeme se kouknout na horníky. Tak, ještě minutka do odezvu, já nevím, co bych tady té mapce jinak upřímně řekl. Jako opravdu, jako to proky si s ní vyhrál, vím, že skončil na YouTube, teď podle mě typuju i kvůli tomu, že prostě není čas natáčet videa, vím, že to bylo u ETSek, že to byl jeho poslední stream, tak ten se rozhodl vlastně skončit, no a Osiky vlastně tu druhou verzi by byla škoda nevydat, tak ji dal aspoň takhle neveřejně. Nebo ne, neveřejně. Dá se, že jo, najít odkaz, ale tak údajně neveřejná, to prostě je nedokončená, no. Můžeme zavřít zadní mezi tím. Tak proč jsem vzal nátěr Veolie, je to z toho důvodu, že nemám nátěr dopravního podniku Osiky. Prostě dejme tomu, že tady jezdí Veolie. Tak, čas odjezdu, jedem. Že tady, že ten integrovaný je hnedka tady po levé, nebo spíš po pravé straně, takže tam jsme prostě během půl minutky. Jo, tady. Integrovaný záchranný systém je samozřejmě na znamení, vypadá to, že... Jo, pojede s námi pán, takže tady nakonec ještě budeme zastavovat. S tím, že na benzínku nemusíme, tankoval jsem před jízdou. Chápeme se. Tak. Můžeme rovnou je, tady to je na znamení, takže tady se nikdo zlobit nebude. Tak, příští zastávka školní, to je doprava, když bychom měli doleva, tak tam je to pila, jezdí 380. Myslím, že teď nevím, jestli tam něco jede. Ne. Tak, teď to tady. Dobrý, dal jsem to. Tady je totiž někde problém se pořádně vytočit, ale tak. Chápeme se. Tak, školní. Bychom měli být taky do minutky od té zastávky na znamení, takže vlastně z integrovaného záchranného systému bychom tam měli být do minutky. Vím, že si tam nějakou tu půl minutku asi počkáme. No ne půl minutku, no tady. Tady vlastně objíždíme tu bouračku, tady to udělá parádně. Že vlastně tady, dejme tomu dopravní nehoda.
Tak, jeď. Šup, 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 šup. A jsme tady včas. Pojedou s námi dvě paní. Ty vole, ten terén. Nemohl byste trošku pušně? Vezete lidi, ne dobytek. Já vím, že vezu lidi, ne dobytek, jenomže vy si furt musíte na něco stěžovat. Vy jste fakt strašný. Tak, zavřem. Dobrý den, dobrý den. Tak, čas odjezdu, jedem. Tak, náměstí příští zastávka. Tak, tady jenom 30, nikam nespěcháme. Přece jenom... Máme klídek. Jedeme o půl druhý, takže tady je klid, no, vítejte na náměstí. Myslím, že příště bychom si mohli dát linku D97 nebo D98, to jsou linky na letiště. Vím, že jsem to dělal tehdy na druhý channel, ale ten už je trošičku to mrtvej, teda toto vůbec nic neslyšeli. Tak, tady je zastávka na městí, dejte mi chviličku, ne, já si tam pořádně najedu, tak. Dobrý den. Nazdárek. Nazdárek. Zdravíčko, pane šefe. Zdravíčko, dobrý den. Zdravíčko. Zdravíčko. Tak, příští zastávka Hotel Tradizon. Tak, tady jedeme pomaličku, v klidu, nespěcháme, máme tady 30, tak pojedeme v klidu. Tak, tady vyjíždíme z náměstí, pojedeme doleva, tam je Hotel Tradizon, tam se vlastně otáčíme. Pak jedeme směr Osiky zastávka, vlastně taková zastávka, tam se taky docela, tam se taky pěkně točíme. Tak, zprava nám nic nejede. Tady taky nic. Tady už je náš Hotel Tradizon. To je ono, tady se vlastně otáčíme, no. Do kolečka, do kola. Tak. Jedeme tam něco? Ne. Takže začneme pomalečku zpomalovat, jsme tady včas. Tak, pojede s námi pan, jo, pojedu s námi páni a dámy. Počkejte, dejte mi chviličku, já tam pořádně zajedu. Dobrý. Dobrý? Jo, dobrý. Zdravím. Zdravím. Zdravíčko, pane šofér. Zdravíčko, dobrý den. Tak. Nabrali jsme kaštany a jdem. Tady je to uzavřený. A karma si tě našla někoho. Tak, nic nejde. No tak cestující nejsou zvyklou na starou krasu. To máte blbý. Osiky zastávka, tak. To je ta další, ne že je zápletka. Není zápletka, ale... Budeme se tam taky pěkně vytáčet, si užijeme. Tak, koukneme, zprava nám nic nejde, zleva taky nic.
tady je ta zastávka, tady se budeme docela dobře točit. Budeme se točit do kolečka dokola. Okolo parkoviště, s tím, že tady to vytáčení mi někdy leze na nervy. Upřímně. Tady je náhradní zastávka pro náhradu za vlak, já si zastavím už tady, abych se tam potom dokázal taky pěkně otočit. Můžu kouknout, kolik lidí nastupuje, je docela dost, tak to musí nechat. No a tady je vlastně náhradní doprava za vlak. No. Je tady taky linka, ale nevím proč, je to tady celý pomíchaný, že mi ty lidi normálně nenastupují. Náhradní za vlak tady. Který jezdí jenom jednička. Dobrý den. Tak. A teď kvůli čemu jsem si zastavil dřív. Takže to tady potřebujeme taky vytočit, že jo. Dobrý. Tak tady je hlavní, nikde mi tam jíždě nemá. Jsme si udělali krátkou stávku, teď přijde sídliště Komín. To si taky uděláme menší zajíždčku, to je další jedna z možných konečných. Buď se jede do Kyjova. Jsou tady vlastně možnosti, a to je vlastně Kyjov. Pak je možnost sídliště Komín a pak je právě možnost, a to je, že konečná jsou doly. Zde podle mě možná i ta nejdelší varianta linky 1. Nemohl byste je trošku pušně? Vezete lidi, ne dobyte. Já nejedu první říče, jak jsem nevyhrál. Jenom vy nejste zvyklí na starou karusu, vy blbečci. Nevědět, že vás ty nové sorky to rozmazlili. Že nejste zvyklí na starou klasiku. Tak, máme tady, Tak, tady je sídliště Komín, tady je jedna konečná. Krásně, jak slimák. Tak, tady máte konečnou linky, jedna, ale taky jeď. Tak, tady si můžeme kouknout, jo, takže jednička směr doly akorát odjíždí, za půl hodiny jedeme, teda bychom měli jet zpátky. Tak, já nebudu tady nějak blokovat, se ním máme odjezd. Stavka Osiky doly, tam naše linka končí, že se trošičku to projedeme terénem, podle mě. Protože proč ne? Tak. Vědecky dávám radši blinker. Taková nepřehledná křižovatka. Tak, nic nejede, dobrý jedem. Tak, paráda, tady vyjíždíme z města. A tady už se budeme zajíždět do domů. Jo, tak je tady jedna jesenice. Tady chodí dokonce hezky po trávě, protože jinak tady chodní není. A to je ale šumák.
Vlastně pokud si pamatuju, tak jsme tady... Nemohli jste trošku pušně. Vezete lidi, ne to bytky. Vezu lidi, já vím, jenomže vy si prostě stěžujete na starou Karosu. Tak, hele, vysmahněte, to jsme na koneční normálně vystřelili z tohohle autobusu. Mě to nezajímá, já tady mám konečnou. Ale vezli jsme teda jako... Vezli jsme teda dost lidí na konečnou. Vypadá to, že hodně lidí jede na šichtu. Můžeme kouknout, takové vypadá to tady dost pěkně. Tak, kolik lidí ještě? Jo, dost vás vystupuje, dost. Jde vidět, že lidi jdou na šichtu. Že se střídá asi hraní s odpolední nebo takhle něco. Tak, už jenom pár lidí, shledanou. Tak, parádička. A my můžeme zajet tady na pauzu. Tak, dopravní terminál, už mi to tam přehodilo. Tam my ale nejedeme, tady to. Tady to stačí, tak my si jenom přejedeme tady na přestávku. Tak. Paráda, jízdní řád, odjezd za 22 minut vyřadíme. Dáme ručku. Zavřem si dveře. Vypneme elektroliku a to by bylo z dnešního videa všechno, takže já děkuju, že jste dokoukali dnešní video, jsem si dvojky, omlouvám se za delší neaktivitíž. Chápeme se. No, i když vlastně pár videí teďka už zase vyšlo po týdlový neaktivitě, ale já to točím ještě předtím, než jedu pryč, tak abych měl něco do zásoby, však víte. No nic, tak se mějte a čus, tady otočíme, žum. To vůbec mi nehrabe. Ale tak zase někdy. Čauky.